Dobrý den, hledáte perfektní místo primárně na víkendy a prázdniny? Zdravím vás z obce Bratřice. Představuji vám dům, který máte možnost si zrekonstruovat podle svých představ. Nyní se skládá z přízemí a půdy s velkým potenciálem. U domu je k dispozici dostačující zahrada s kůlnou. Před několika lety vyhrála obec Bratřice ocenění v soutěži Vesnice roku v kategorii Společenský život. Pořádají se zde různé akce pro děti i vesnické candrbály. Zázemí tu mají hasiči, automotoklub a fotbalový klub. Vykoupat se můžete v jednom ze dvou místních rybníků. O plán vycházky se vám postará turistická cesta okolím Bratřic. Obec se nachází 7 km od města Čáslav a 90 km od Prahy. Na výlet odsud vyrazíte například do Železných hor, na zámek Žleby či do Kutné hory. Víc už se spolu ale povíme na prohlídce. A pokud i vy potřebujete poradit s prodejem své nemovitosti, jsem tu pro vás.